tam leží hromada. Já jsem se tak sevřela. Vzduchala se mi. Já mu říkám, že je nějaký volnější. Tady je chud. Vítám všechny, kteří máte rádi má videa. Dnes jsme se s kamarády vypravili na Lysou horu. Původní předpověď byla taková, že má pršet. A nakonec jsem úplně rád, protože svítí krásně sluníčko a dá se říct, že je skoro celá modrá obloha. Takže máme z toho opravdu radost, že nám to zatím všechno vychází. Dnes ráno na vrcholu, jak jsme se dívali na počasí, tak by mělo být nějakých minus 6 stupňů. Takže zase jsem zvědavý, jak tam bude, ale už odsud vidíme, že tam je krásně takové stříbrný poprašek a mělo by tam být i trošku prvního sněhu. Nahoru jsme se tentokrát vypravili po žluté turistické značce, která má jednu velkou výhodu, a to v tom, že není tolik frekventovaná jako ostatní značky, jako třeba například Červená Ostravice. Žlutá turistická značka vede od přehrady Čance a v místech je taková docela i strma, ale nám to jenom vyhovuje, máme to docela rádi, takové výstupy. Lysá hora je opravdu výrazná hora Beskyd a musím říct, že tak jako většina hor v různých pohořích České republiky, tak i Lysá hora má své fanoušky. Z části toho byli kdysi lysaři, dnes víceméně si říkají Lysohoři. Mají dokonce velikou skupinu na Facebooku, anebo na jiných nějakých serverech, možná bych řekl. A můžete tam najít vždycky třeba jejich povídání nebo různé příběhy z Lysé hory. Výstup na Lysou horu není z žádné strany nějak jednoduchý. Všude musíte překonat minimálně takových 600 až 700 metrů. Je to taková hora, opravdu je to takový, jak bych řekl, opravdový symbol Beskyd. Protože tak znova. Mimo mainstream. To mi někdo nemůže říct, že tam je kmen. Dneska funguje, máš seznamovskou navigaci, to ráno nastavíš a jedeš. Musím říct, že jsem moc rád, že máme partu kamarádů, s kterými jezdíme celoročně na takové nějaké výlety na Lysou horu, do Beskyd, po České republice a samozřejmě taky i na kola, docela rádi. Ale skvělé je i to, že mám ještě takové skupinky lidí, velice odlišných a velice, řekl bych, různorodých právě, s kterými jezdívám na různé akce. Třeba právě, když jsem byl na tom ostrově, teď na tom kolenožraní, tak tam je skupinka lidí, kteří jsou takový, bych řekl, klasičtí, takový trampíci. A potom mám třeba skupinku lidí, s kterými jezdívám na ty klasické své zimní vandry. A to zase oceňuju, protože oni jsou schopni prostě opravdu v těch mrazech a tak dále kolikrát být. Což zase skupina, s kterou teď jezdím, tak tyhle to moc nemají rádi. Samozřejmě v této skupině je moje žena, která opravdu se mnou jezdí na spoustu věcí, ale takové ty zimní akce, tak to opravdu zase ráda
Ne, že nemá, ale už by to asi nedala, bohužel. Ale to mi nevadí. A když jsem právě naznačil ty zimní akce, tak tím mám na mysli akce s přespáním a několika třeba denní nějaké přechody zimní. Tak to je opravdu už takové, asi neříkám náročnější, ale prostě je třeba už mít na to nějaké vybavení. A je to takové, že prostě opravdu je třeba venku zima, i když ty zimy už letos nebo další dobu už nebývají takové, jaké bychom si asi všichni přáli. Ještě mě tak zčásti napadl kůrovec a to je velké štěstí, protože kůrovec tady v okolí Lysé hory zatím není až tak nějak rozšířen, takže opravdu tady v okolí Lysé hory máme zatím krásný les. A musím říct, že právě bychom si toho měli vážit, takových částí toho neposkvrněného nebo nevykáceného lesa kůrovcem. Protože si myslím, že u nás v republice je to docela takový problémek. Ale myslím si, že to se asi brzo nějak zlepší. Doufáme, že za pár let zase budeme mít krásné lesy. A ještě jeden takový názor směrem ke kůrovci. Když jsme byli na nějakém pobytu, kde byl majitel toho místa, typicky ale lesník. On byl opravdu lesník, který se nám staral o části lesa. A bylo třeba skvělé, že on nám dal nějaké mapy lesa v okolí. My jsme si procházeli nějaké cesty tam, kde se dal potom podle těch map určit stáří toho lesa. A věděli jsme prostě, v jak starém lese zrovna procházíme. To bylo v Jesenicích. A on nám řekl takový jeden krásný názor, a to já beru směrem i k tomu kůrovci, že opravdu je vlastně chyba toho člověka, že někdy vysazuje ty lesy v takových řadách a různě jinak, ale to jsou prostě opravdu hospodářské lesy. Ale velká pravda, kterou on řekl, že kdysi lesy třeba v Jeseníkách zrovna nebyly. A ukazoval nám třeba historické fotky, kde kdysi byly opravdu pastviny a dnes jsou tam opravdu lesy. Možná, že v těch místech zrovna už zase nejsou, protože je sežral kůrovec právě, protože ty lesy opravdu vysadil třeba člověk. A tohle je největší chyba, protože aspoň podle mě zase nemůžete to brát, že já jsem tady nějaký chytrák, to bych tak se nechtěl opravdu vyjadřovat. Já si vytvářím nějaké vlastní názory, možná, že i konspirace, což asi taky je špatné slovo. Ale opravdu určitou dobu člověk lesy vykácel, protože potřeboval pastviny pro dobytek. A tím způsobem se pak stalo, že v těch lesech nějakou třeba stovku let vůbec žádné lesy nebyly, ale byly tam naopak pastviny. A po těch pastvinách se znova člověk snažil vysadit ve stejných místech lesy. A tak to třeba mohlo vzniknout. Je škoda, že ten foťák nedokáže zachytit veškeré ty daleké hory, které jsou tady vidět. Takovou uzoučkou cestičkou se dojde skoro až na vrchol a potom se jde kousíček po cestě. Tady v dálce je vidět Malá Fatra, Kryváň, Rosutec. Opravdu nevím, jestli tam teď bude vidět, ale vzadu je vidět Klak. A tam už opravdu v dálce ty bílé štíty, to jsou Tatry. Jako každý rok jsem udělal na začátku zimní sezony chybu, přitom žena mě upozorňovala, abych si vzal sebou nesmeky, ale opět jsem tomu nějak nevěřil a je to tady docela ledovaté, ale jako v pohodě celkem jinak. Závěrečná část výstupu z této strany po žluté značce je opravdu krásná.
Je to skoro jako takový tatranský chodník. Dominantou Lysé hory je samozřejmě vysílač. V dnešní době už není ověšen technikou komunikační a přenosovou, jako to kdysi bylo. Dnes už má krásné čisté tvary a to se mi moc líbí. Dneska je nádherný, průznačný, čistý vzduch. Tak na vrcholu jsme si dali polévku a teď už scházíme zpět dolů do Ostravice, nebo lépe řečeno k Šanci. A tímto vám děkuji za sledování tohoto videa a za to, že jste nás doprovodili na vrchol Lysé hory. Mějte se moc pěkně a ahoj.